Šesti pirátským kapitánům se kdysi dávno povedl na slavné obchodní trase v Karibiku doslova husarský kousek. Pod rouškou noci ukradli truhlu s pokladem nizozemské východoindické společnosti. Když z ní však vyplul vstříc oceánu, zastihla je tvrdá bouře a ztroskotali u neobydleného ostrova. Z celé posádky přežili pouze oni, truhla s pokladem a jeden praštěný papoušek. Nechceho, kapitáne, tohle Hunterkova někomu nepomůže. Musíme postavit bor ze zbytku lodě, protože nás pronásleduje celá královské loďstvo. Takovej bor ale unese sotva nás, na truhlu můžeme zapomenout. Taky tady, zakopneme a pak se pro ní vrátíme. No počkat, ale jak si můžeme být jistý, že se jeden z nás pro ní nevrátí sám a nenechá si jenom pro sebe? Snadný, zamkeme jí vlastní krví. A tak se také stalo. Truhlu zamkli šesti klíči, potřísněnými vlastní krví. Zakopali ji, vypustili papouška a vrhli se na voru vstříc moři a osudu. Říká se, že viděli krakena. Pravdou je, že nikdo kromě nich neví, co viděli. A oni už to nikomu neřeknou, protože z toho oněměli. Stála však při nich bohyně Fortuna, jelikož po dvou dnech a po dvou nocích narazili na pirátskou loď. Mužte z palubu! Mužte z palubu! Kapitán stížená hnáto! Už zauzlený olejně! Vytáhněte je nahoru! Zdá se, že se nehýbou, kapitáne, můj kapitáne! Vážně tu vše? Já dnes 6 flašek jaký univerzální medicíny. Čeho? Rychlá univerzální medicína. Rum ty kryso. Nedaj, s tím rumem, kapitáne! Na litro vstánu. Vile! Jo, to probuj. Vždycky. Bylo by se na to celé dočista zapomnělo, nebýt podivných náhod, ale podivné náhody se vždy do všeho namotají. Kapitán Skřížená Hnáta mnohdy rád vyprávěl o té podivné události, při které zachránil naráz z moře 6 pirátských kapitánů. Zvlášť rád líčil tuto živou legendu na stará kolena svému vnuku. Ten po dědovi, když vyrostl, převzal řemeslo. O, dobrý den, dobrý den. Pak Sízená na to junior, dobrý den. Zdraví mi kupče, skáním nějaký šavle, máš? Já, hodně, samé, málo peníze a... Šest pirátů, šest klíčů, tohle jsem prachový. Šavle mi budou stačit. Já dneska hodný slově, já ti dám šavle a on bonus.
se mi tu opelichanou potvoru furt snaží podstrčit. Zastal jsem ty šmejde! Vy to vidíte do druhý oko! Cože? Šest pilátů, šest flíčů, tohle za plachami. Já ti dám, ty, pozívej. Já ti dám, na. On. A já ti zaplatím. Vlastně jsem slyšel, že papouští maso je docela chutný. Platí. Co vám budu říkat? Zprvu se kapitán Skřížená Hnáto junior a papoušek příliš nemuseli. Nakonec se však zkamarádili. No, až tak moc zase ne. Šest pilátů, šest klíců, truhla za plachový. A v tom to Skřížené Hnátě došlo. Papoušek mluvil o kapitánech, které zachránil jeho děd, a o legendární loupeži pokladu. Začal tedy pátrat po tom svých slavných kapitánů, aby je svolal dohromady, a zjistil, zda je možné poklad vykopat. Oni ani ne. Dobrý večer, kapitáni. Tak co to bude? Ale, kde pak jste? Kapitánka z rodu Zuzu, co to bude pro vás? Rum. Rum, dobrá. A co vy, kapitánka z rodu Háků, pro vás to bude co? Rum. Dobře, pošlem to tam. A ještě budou to brý. A vy, kapitánko z rodu Arturovců, pro vás? Rum. Taky. Ježiš. A vy pak, kapitáni z rodu Padoušů, co to bude? Rum. Rum! Ona to je jenom jeden. Jenom jeden! A pro vás, z rodu papagájů, vás jsem ale dlouho neviděl. Rum! Správná volba. Správná. Tak posílám. A pro vás, z rodu bombastiků, to bude co? Nečekaně? Rum! Rum! No jo, to nevím na dvě. Poslední účastník, kapitán Skřížená Hnáta junior. To bude co? Jednu kofolu, prosím. Dobře! Tak, rum se to dělá. Prosím. Někde originál. Vidíte, kontrola práce vás dneska jsem svolal. A řekneš nám konečně, proč jsi nás všem všechny nahnal? Víte, máte? Amen. Asi víte, k čemu se takový klíče používají? K čemu se klíče používají, děti? A my dneska, dneska ne, jednu takovou vykopem a těma klíčema odemknem. Nějaký klíč máš? Nemám. Tak proč bysme se s tebou teda měli dělit? Tak to jsem vás sem svolal. Tak to ti děkujem, ale už tě nepotřebujem. Co budete, já vím, kde začít hledat. Kde by to tak mohlo být? To vám řeknu, až se píše pirátskou smlouvu, ve které poklad rozdělíme na 7 dílů. Není blbej. Tak platí. Tak nazdařilou plavbu. Nazdařilou. Hurá! Postavme do bystu.
Tak. A když se piráti probrali, sepsali závaznou pirátskou smlouvu podepsanou vlastní krví a vydali se za pokladem. Oranžový. Ale tak.